A dneska tady je zase jakoby znova jako něco novýho, máme tady letiště, takže opět tady je voda. Tady takhle na začátek a ponožky ztracený. Mně přijde, že ta voda je z těch automatů. Nejde to náhodou z automatů? Tady z těch, vidíš je? Myslíš? No jako, že vytekly. Jo, jako možná. My tady můžeme... Oh. Na nic. Ne, to je za Robux. Taky jsem to zkusila. Ale mně se mega líbí ty panduláci, že mají... Jako, že vytvořili to a mají úplně jiný vzhled než normálně, že jo? Než klasický Roblox, to je pravda. A mě trošku připomínají fazole. Jako jo, no, takový fazoláci. Trošku fazole, tady hlavně, aby tě netřískli svým ultra mini zavazadlem. Jo, no, dobrý. Tady dokonce džuznu. Vlastně, když se to tak vezme, tak tady se vlastně něco stalo, ale jako očividně to moc jako neřeší, že tady mají díru prostě v... podlaze. Ani moc neřešej tu helikopteru, co je venku. Ježiš, a jo. Ježiši. Tady máme asi jak roztekou elektřinu, trošku mi to tak připomíná. Malinko. Malinko, viď. Jinak řekla bych, že ta voda z těch automatů předtím nebyla. Myslíš, že ne? Myslím si, že ne. Jinak tady vypadá, jak kdyby se tady z ničeho nic objevila jeskyně. Já si říkám, kam nás to veme teďko. Počkej, jako co to jako je tohleto? Letiště, který je postavený na nějaký divný, na nějakým divným dolu a byly tady dříve obři. Jako tohoto je fakt divný. Byly tady dříve obři, ježiši. Tam má nějaký ztracený království. Jo, to vlevo, tam jsem něco viděla. Je hustý. Nějaká archa, prostě ztracená, chápeme se. Hej, cool. Škoda, jako že nemáme taky zajímavě. Ty čapky. Škoda, že nemáme. Fialový. Vendováš, že jsi spadnul? Já jsem spadnul do lávy. Kurně, já tam nevyskočím. Musíš tudy. Kudy? Tudy. No však já tam nedokážu vůbec vyskočit. No, až... Ale Jižba, ty jsi slepej, kde stojím? Kdy tam vyskočím? Je takhle? No dobře, tak jo. Zmáčkla jsem okay. Špatné tlačítko. Jo, Maki spadla. Jo, ale... Špatným tlačítkem, dala jsem místo dopředu, dozadu. Ale já jsem se dostal někam dolů. Kam jsi asi to? Neměl. Tam jsi asi dostat no. Neměl. Tak já se jdu zase zabít, takže zase znova. A fakt, Mani, ale tady museli být dříve obři. Sice nechápu, vlastně když to takhle jsme, oni je využívají na to, aby byly jako takový ty pochodně, proto tam mají to světlo. Jo, v podstatě teďku jo, no. Musí využít úplně všechno, co tady najdou. Hustý stejně. Něco takový tady. To, když si dáte na zahradu takový ty hezký malý světilka, který zapíchnete do té trávy a máte tam jo, udělanou no. Vlastně tu baterii na to světlo. Jo. Tak něco takovýho. Někdy bychom chtěli taky s Makinou takového, něco takového. Jo, mně se to strašně líbí. Že tady máš další pokračování obrů, vidíš je? Buď to byly obři, nebo to byly obři, který uctívali nějaký obří bohy, protože tohle ještě větší než předtím, nebo tam to bylo mimino. Mimino, ok, no, ne, co? Jak jako? On se to potápí, jestli jsi nevšiml. Všimnul dvakrát, ale na podruhý, když jsem teďko šel, tak jsem normálně v pohodě prošel dál a najednou mi to zabilo samo. Nevadí, Vendo, nevadí. Tady máme už teda klasický světla, tak. Ale fakt obry. Jo, dokonce tady máme i výtah. Kam nás to asi zavede? No, to by mě zajímalo taky. Někam třeba dovnitř? Ne, tam vlastně to jsme nevím. Vůbec taky nevím, kam teďko půjdeme. Pusťte mě ven. Zpátky počkej. Do letiště? To ne, jo. OK, tak to by mě fakt nenapadlo. Jinak podle mě si musíš zvolit správnou cestu. Ne, čekáš na zelenou. OK, tak takže... Ne! Já jsem myslel, že to bude na stejno zase, že jo? Kurňa! Ne, ano, fakt, má někdy se ti rozsvítí v obě, někdy jenom jedno, někdy obě a zároveň ani jedno. Kurňa, se to vykašu, vždycky, když k tomu přijdu, tak se to změní na červenou. Trošku mě štve ten, ta věc, jak nahoře vám vždycky něco napíše. Pak nevidíte, jo. Teďka jsme neviděli vlastně, co tam říkal, že jo? Mak já to kašlu, já fakt se jako mám jako čekat přímo před tím vždycky, jako nebo já... Jo? Teď jsem do toho vlezl do zeleného a zabilo mě to. Tak se to asi rychle překliklo. A musíš, přibliž si hlavně kameru, aby si neviděl to zelený z toho zadního.
Jo, to já nevidím. Ale prostě teďko já do toho vlezu a je tam zelená a prostě furt tam je. Nic se nestane. No, zase. Hej, co s tím je? Já to normálně neprojdu. Prostě oni vědějí, že mám u sebe asi nějakou jako věc, která se nesmí dát prostě na letiště, nesmí se tam brát, víš co? Tak prostě nějakou tu kovovou věc prostě mi nedovolej vzít. Kovovou věc. Jinak já, pak tě tam chytěj, to ti řeknu, a budeš ve věznici a máš tady krásný portrét a jinak ne, že ne, já obdivuju tuhle tu kytku. Dívím se, že říkám, umí no. Růst. To říkám, no, chytili mě, no, protože jsem něco měl u sebe. Potřebujeme klíč. Jo, tady je pod tím. Jo, vidím. Tam ho. Já to musím vzít. Proč ho držím divně? Jo, no. Oh, počkej, kamera, pozor. Kamera, ano, nebo takový jak lasery v podstatě, musíš jít tudy. To je jakoby oblast, kam vidí ta kamera, vidí, že jo? Jo. Jsem vždycky nesnášela v nějakých různých hrách, kde prostě musíte třeba v noci, jako nesmíte v noci chodit, tak tam pak máš... To jsem nečekala, že tam vyběhne policajt. No, já taky ne, taky jsem se olekl jak hovado. Pozor, tak, a jdem. Se tam zastaví. A proč si umřel ty tady? Musí tam do ventilačky. Jo, vidím. Já radši čekám. Ne! Mně to bylo jasný, že umřeš. Už jsem tam skoro pil! Já to věděla, že chcípneš. Bendo, tady je dobrý se rozhlédnout, jako když jdete na přechod, a je taky fajn se rozhlédnout. Někteří lidé to nedělají, nebo se podívají jenom na tu stranu, kde nejezdí auta. No, to ani to se nepodívají, má prostě vidí přechod a jdou. Jo, to a nedělejte. A prostě jede auto, to mě nezajímá. To nedělejte, břené žené, ty auta jsou celkem rozjetý a jo, je to dost těžký zastavit, navíc když máte třeba, jako my, doprčit. Máte třeba v autě psy a se psema nesmíte takhle rychle brzdit, protože by mohli mít vnitřní krvácení, takže chápeme se, nechtěla bych přijít o tyhle ty dvě prdelky naše. Jo, který nás tady otravujou, anebo blbnou furt. Jo, už jsem myslela, že přes tu vodu nesmíš. Já taky jsem teďku říkal, kam teda teď. Proto jsem trošku jako čekala, ne, že ne. Jo, takhle, takže, počkej, ty máš dvě cesty? Ne. Ne. Tam se pak dostaneš. Jo, já jsem si říkal, že proč tam nemůžeš. Jako no. Asi takový to teoreticky by na to mohl jako omylem zapomenout, že tam dal že by tam dal jako nějakou bariéru a že bys to mohl projít. Bohužel. Ne, bohužel tam je. Tak, teďko hezky. Přes tohle, takže oni nás tam vlastně nechtěli vzít do toho letadla, takže my si tam vlastně vkrademe do toho letadla skrze, jak to říct? Jak se to sakra jmenuje? Zavazovadlový skrze... prostor? Jo. Přesně tak. Ale počkám. Proč mi se... Mně se bugla kamera a já měl kameru vzadu furt někde. Aha, ty jsi přímo totiž byl na tom místě, kde to světlo bylo. No jasně, já jsem to právě nevyhmátnul, protože to fakt nešlo, když máš kameru vzadu někde. A nehejbala se s tebou. Chápu, čekám. Jinak ne, myslím si, že tohle obecně letiště moc neprosperuje, když tady máte asi vylitej asfalt. A divím se, že tam vůbec ty letadla jako lítají. No jako jo, já se taky teda divím. Je trošku divný. Jsme v letadle. To letadlo vypadá velmi pěkně. A sedíme asi tady. Ještě jsme, ježišmarja, dokonce i tady v letadle máme kyselinu. Aha, počkej, já se prvě usazuju. Dobře, já čekám. Tady je dokonce kyselina, dokonce tady je někdo, kdo má oliheň na hlavě. A to je dobrý ten, to je dobrá hučka taková. Umíš si představit, že by ses nějak oblíkl, nevím, třeba s pěti dalšíma kamarádama. Jako za nějaký... za něco prostě, že jste měli nějaký převlek, takovýhle jako fakt úplně banální, prostě si řekneš jako VTF, proč to ty lidi mají na sobě a šli byste někam jako letět letadlo. To by mohlo být cool. To teda, a můžeš mi sakra říct, proč tady lítaj? Přijde mi, že tady máme asi nějakou nehodu a tady by mě jako spíš ne vypadat, tak kdyby jsem byli ve vesmíru. Mně napadá spíš, že letíme střemhlav dolů a tam máš tím pádem takovou tuhle, že můžeš níkat, že jo? Taky možnost, ale ne, máme tady díru, Vendo, takže jdeme skákat. Vyskočíme!
Padákama bez padáků. Kam se mám... Maky, je tady obří oliheň. Já jsem, my jsme na ní měli padat, já jsem řekla, že na ní spadneme a jakoby, že tam přistanem na ní, škoda. Jo, no, škoda. Asi jsme jeli na dovolenou někam k moři. No jako jo, ale zároveň mě přijde, že jsme tady ztroskotali, jakoby, že jo? Jo, v podstatě jo, to mě nenapadlo. No, tak, ale tak jsme ztroskotali. Ale řekla bych, že to musí být cool. Dovolená sice něco jako Trosečníci, nebo jak se jmenuje vlastně ten tvůj seriál? Můj seriál? Ztracení. Ztracení, tak v podstatě takhle jsme teďka skončili. Ano. A tak bych teda skončit jako nechtěla. Já myslím, že už půjdeme dovnitř, dobrý, díky bohu, že ne. Ne, my půjdeme tady jako Mario, půjdeme do zelený trubky. Jsme v zelený trubce a jsme někde v pískovišti. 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 A musíme najít správnou cestu. Jo, já jdu prostě random. Já si myslím, že to nenajdu, ale jo, našel jsem to hned. Já mi to bylo jasný. Jako, já jsem fakt šel úplně totálně random. Bylo jasný. Tak jdeme opět do zelené trubky jako Mario. A jsme... A, raft! Raft, no to není raft, Vendo, to je, jak to říct, ne no. Plovák. Ježíši, no. Jak se to jmenuje? Já čekám. já taky, protože si nemůžu vzpomenout. No prostě to, co si vytvoříte sami jednoduše. Ale máme konec. Jinak, co jsme z tohletoho všechno hráli? Tohle jsme myslím, že hráli. No, já mám takový dojem, že tyhle ty dvě obíčka jsme vůbec nehráli, že to budou taky nějaký nový od nich právě od těch. No tohle je to zadní, určitě nový. Tohle nevím. Uvidíme. Nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo. A když tak si to zahrajte, my jsme ho ztroskotali, ale přežili jsme, díky bohu. Zase tak špatný nejsme, že jo? My se uvidíme další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.